Taky už se těšíte, jak si o vánočních svátcích dáte vánočku s džemem? Pak si společně s námi zopakujte, jak si tuhle pochoutku připravit. Na přípravu vánočky budeme potřebovat 1 kg polohrubé mouky, 150 g práškového cukru, 40 g droždí, 180 g másla, 2 žloutky, 10 g soli, rozinky předem naložené v rumu, lískové ořechy, mandle, citronovou kůru a menší hrníček mléka. Do větší mísy nasypeme mouku a uděláme do ní důlek. Na okraj přidáme sůl, do připraveného důlku rozdrobíme kvasnice, zaprášíme je cukrem a zalijeme vlažným mlékem, které jsme si předem ohřáli. Připravený kvásek nyní musíme nechat vzejít a proto mísu zakryjeme a počkáme zhruba 10 minut. Nyní můžeme dokončit přípravu těsta. Přidáme zbytek cukru a rozpuštěné máslo se žloutky. Máslo si předem ohřejeme na pokojovou teplotu a přidáme do něj žloutky, abychom srovnali teplotu ingrediencí. Nakonec přisypeme trochu citronové kůry. Těsto dobře zamícháme, nejprve vařečkou a následně i ručně. Propracovat těsto zabere zhruba 10 minut. Pokud je těsto příliš suché, přidáme do něj několik lžic vlažného mléka. Přidáme očištěné lískové ořechy a oloupané mandle. Ořechy nejlépe očistíte po opražení na suché pánvičce. Mandle oloupete snadno po krátkém povaření. Ořechy i mandle dobře zapracujeme do těsta. Propracované těsto musíme nechat vykynout. Vložíme ho zpět do mísy, kterou přikryjeme plátnem a na půl hodiny až hodinu odložíme na teplé místo. Protože budeme vánočku péct z 9 pramenů, musíme si těsto nejprve rozdělit na 3 stejně veliké díly, jež následně opět rozdělíme na třetiny. Dostaneme tak 9 stejně velikých bochánků těsta, ze kterých vyválíme jednotlivé prameny vánočky. A můžeme se pustit do pletení. Spodní patro spleteme ze 4 pramenů. Začínáme ze středu a nejprve spleteme část vánočky, která je nám blíže. Jednotlivé uzly postupně utahujeme tak, aby byl cop kompaktní. Po zapletení bližší strany cop otočíme a stejným postupem dopleteme i druhou stranu. Hotový spodní cop přemístíme na plech a ve středu ho mírně promáčkneme, aby nám vznikla plocha pro nasazení druhého patra. Druhý cop spleteme ze 3 pramenů. Spletením začneme opět uprostřed a postupujeme směrem k sobě. Poté cop otočíme a dopleteme. Druhé patro vánočky položíme na první cop a pečlivě ho na krajích přimáčkneme. Střed copu opět promáčkneme, abychom si připravili plochu pro poslední patro. Třetí cop upleteme ze 2 zbylých pramenů. Protože s ním budeme celou vánočku ukončovat, upleteme ho o něco delší než předchozí 2 patra.
Poslední patro vánočky pečlivě připevníme k předchozím 2. Konce horního copu natáhneme a přetáhneme přes okraj vánočky. Aby se nám vánočka během pečení nezhroutila, vystužíme ji 3 špejlemi vhodné délky. 1 zapíchneme kolmo ve středu vánočky a 2 na krajích pod úhlem 45 stupňů. Před vložením do trouby vánočku ještě potřeme bílkem s vanilkovým cukrem. Vánočku pečeme v troubě vyhřáté na 225 stupňů 10 až 15 minut. Následně teplotu snížíme na 175 stupňů a pečeme dalších 25 až 35 minut. Dopékáme při 125 stupních zhruba 15 minut. A dál už to znáte. Pocukrovat, nakrájet, otevřít džem švartau a dobrou chuť.